Dobrý den. Jste opatrovníkem a o svého nesvéprávného se staráte s maximální péčí. A i přesto musíte čelit ze strany příbuzných nařčení, že se nestaráte dobře, nebo že dokonce opatrovanému ubližujete. Tyto situace přicházejí zpravidla ve chvílích, kdy se musí prodat majetek nesvéprávné osoby. Jak tuto situaci řešit a jak čelit zbavení opatrovnictví, se dozvíte v článku.